Dobrý den, jmenuji se Kateřina Hejlová a pracuji jako spisovatelka a překladatelka na volné noze. Je to rok, co jsem absolvovala Literární akademii Josefa Škvoreckého. Díky tvůrčí skupině Hlava nehlava, která vznikla na půdě Literární akademie, jsem měla možnost se už v průběhu studia podílet na tvorbě 4 povídkových sbírek pro děti s různou tématikou. Kdybych se měla rozhodnout, která z těchto sbírek mi je nejbližší, je to určitě hned ta první sbírka hororu s názvem Zuby nehty. A to z toho důvodu, že ji považuji za nejpovedenější a čtenářsky nejzajímavější. Ale také z toho důvodu, že to byla taková první vlaštovka, která nám otevřela možnosti, o kterých se nám do té doby jen snilo, nebo alespoň mě. V současné době dokončuji svou čtvrtou knihu. Moje první kniha, biografie o slavné hollywoodské dvojici Angelině Jolie a Bradu Pittovi, vyšla v nakladatelství Daranus před 2 lety. Letos mi vyšla moje druhá biografie, kterou jsem vydala pod stejným pseudonymem jako tu první, pod pseudonymem Katy Joyce, a jmenuje se Hugh Laurie, nespokojený melancholik, a vyšla v nakladatelství XYZ. Práce na nespokojené melancholikovi se od první biografie výrazně lišila. A to z toho důvodu, že zatímco první kniha pro mě byla vlastně takovým dalším krůčkem k praktickému zvládnutí literárního řemesla a také mi vlastně umožnila naučit se pracovat s větším formátem, protože do té doby jsem psala spíše povídky. Práce na nespokojené melancholikovi mi umožnila už trošku si autorsky pohrát, především s formou knihy. Není to tedy klasická R-forma, jak jsme u biografií zvyklí, ale je to kombinace R-formy a rozhovoru Hugha Lauriho s jeho přáteli, které vychází ze skutečných rozhovorů. Práce na této knize byla velmi zajímavá, byla také kýženým odpočinkem po náročném románu, který jsem v té době dokončila. Hugha Lauriho jako člověka velmi obdivuji. Je to člověk velmi všestranný, takový renesanční umělec, který se snaží vynikat ve všem, co dělá, a ve všem se zdokonalovat. Přestože ho většina českých diváků zná jako doktora Hause, je to člověk, který vyniká ve sportu, je to také výborný hudebník a také spisovatel. Byla jsem překvapená, kolik toho máme společného, stejně jako on často pochybuje o svých schopnostech, o svém talentu. Podobně jako on se často sama sebe ptám, jestli se opravdu hodím na to, co dělám, jestli bych raději neměla dělat něco jiného. Na závěr bych ještě ráda dodala, že již 4 roky žiji se svým přítelem v Irsku. Je to země, která mě velmi inspiruje, země, která mě naučila rozhlížet se kolem sebe. Momentálně dokončuji baladu o putování za láskou. Je to kniha inspirovaná severskou mytologií a odehrává se v Evropě během 3 dlouhých zim. A potom bych si velmi ráda zpracovala keltskou mytologii, především téma druidů mě velmi láká.